Dobré dopoledne. Díky, že jste přišli. Vítám vás na akci, která se jmenuje Seminář IPV6. Je to druhý ročník po mimořádně úspěšném prvním ročníku. Podle toho, kolik tady lidí, vidím, že i tenhle ročník se aspoň se týče účasti docela vydařil. Tak budeme doufat, že nebudete odcházet v průběhu, že budete spokojeni. Nejdřív bych vám tady chtěl v rychlosti představit Sdružení CESNET, které pořádá tuhle akci. Sdružení CESNET je sdružení provozující Národní síť vědy a výzkumu, takzvanou e-infrastrukturu CESNET. Tahle ta e-infrastruktura pokrývá optickými sítěmi vlastně všechny univerzitní města v Česku a takhle vypadá páteřní síť. Ale nejsme jenom síť, provozujeme taky nějaké služby, takže máme třeba oddělení síťové identity, které se stará, koordinuje projekty jako je EduRoam, což je možnost sdílení akademické identity při roamování mezi Wi-Fi sítěmi v univerzit. EduID.cz, to je obdobná služba pro federované přihlašování. Máme oddělení bezpečnosti, které má třeba forenzní laboratoř, má bezpečnostní tým CESNET CERT, nejstarší akreditovaný tým v ČR. Vyvíjíme softwary pro analýzu bezpečnostních incidentů, jako Mentat, Warden a sdílení incidentů. No a máme taky oddělení datových uložišť a oddělení metacentra, které se zabývají nějakými náročnými výpočty. A kromě toho třeba vyvíjíme software UltraGrid, což je open source software pro nízkolatenční videopřenosy ve vysokém rozlišení. Takže tak zhruba k tomu, co všechno CESNET dělá. Na závěr vlastně budeme mít nějaký další odkaz na to, jaké další akce třeba pořádáme, pokud se vám tohle zalíbila, chtěli byste jít někam dál. O tom dnešním dní IPV6 je pracovní skupina, která už pracuje hodně dlouho ve sdružení CESNET a snaží se nějakým způsobem podporovat, prosazovat IPV6. Na tu dnešní akci se nám přihlásilo 363 registrovaných účastníků, což je rekord. A je problém, že v podstatě tohle je největší posluchárna, která tady třeba v tomhle komplexu je, takže pokud to poroste dál, budeme mít velký problém sehnat nějaké další místo pro vás, ale to neznamená, že nemáte chodit, my jsme rádi, když chodíte. Většina z vás je začátečníků, pro ty, co sem nevyšli, jsme pořídili přímý přenosy záznam. Máme tady IPv6 only síť, jak jsem sliboval už loni a nepovedlo se to takhle, to už tady je Turis Omnia, určitě znáte od CZNICu router. Je v takové specifičtější konfiguraci, že nabízí Wi-Fi síť, která je pouze IPv6. Nicméně jsou tam přechodové mechanismy konkrétně NAT 6.4, který a DNS 6.4, takže by tam mělo fungovat většina normálních zařízení, normálních věcí. Můžete to vyzkoušet. SSID heslo je seminář-IPv6. K tomu další věci k organizaci bych vám měl říct, že ano, je tady taky EduRoam. Kdybyste nutně potřebovali IPv4 konektivitu, tak se k EduRoamu můžete připojit, pokud v něm nemáte účet. Můžete požádat na registraci tam nějaké kartičky, kde vám vydají účet, který bude platit na dnešní den. Další věc, taková novinka tady. Rozhodli jsme se vyzkoušet platformu Slido, které můžete pokládat dotazy. Je to i pro diváky vlastně vzdálené. Můžete tam psát dotazy a v průběhu prezentace můžete zároveň pro ty dotazy hlasovat, který se vám připadá zajímavější, který by měl být položený. Na konci prezentace se na ty dotazy podíváme takže přečteme a zkusíme je zodpovědět. Takže možná lepší, než kdybyste chtěli mluvit přímo, nebo kdybyste se báli mluvit přímo, tak můžete to zkusit takhle zprostředkovaně. Adresa je snadná slido.do a označení akce je IPv6 s hříčkou. Můžete taky tweetovat, tamhle vlevo je Twitter wall, hashtag IPv6day, ten je ten univerzální, takže uvidíme, jak tam bude se míchat čeština s jinými jazyky, protože dneska je takový den, který se obvykle jmenuje jako IPv6day. No a to je tak asi nejdůležitější z těch organizačních věcí. Možná bych ještě řekl, že pokud budete chtít mluvit, tak prosím zvedněte ruku a počkejte, až k vám přijde mikrofon, aby to slyšeli i lidi za záznamu, protože pokud tady budete pouze vykřikovat, tak sice tady třeba v sále to uslyšíme, ale na záznamu už ne.
Tady bych chtěl ukázat takové grafy, vy jste při registraci vyplňovali, jestli se ti cítíte být začátečníkem, pokročilým nebo expertem, tak vidíte, že drtivá většina vybrala začátečníky, no pak skoro nikdo nevybral experty. Když to srovnáme s loňským rokem, já si teda mluvám, že ty barvy v loňském roce jsou trošku jiné, tak tam vidíte, že těch začátečníků bylo o něco méně, on trochu víc pokročilých, trochu víc expertů. Stejně tak, jak jste používali, či jakým protokolem jste se registrovali, tak trošku nepříjemné je, že oproti minulému ročníku nám poklesl poměr IPv6 při použité při registraci z 19 na 12,8%. Ale je pravda, že ta data nejsou moc filtrovaná, takže to možná jsou nějaké systematické chyby měření. No a teď už, to už je vlastně všechno na ten můj úvod. Takhle bude vypadat ten dnešní den, 9.35, jsme trošku už přetáhli. Teď bude následovat vlastně ta část zaměřená speciálně na vás, na začátečníky, protože jsem požádal Pavla Satrapu, jakožto českého IPv6 guru, který už vydal 3 knihy, respektive 3 vydání jedné knihy o IPv6, která je takovou jako naprostou biblí toho, jak ten protokol funguje, aby tady připravil takovou nalejvárnu v uvozovkách ve formátu jedné klasické vysokoškolské přednášky. Takže tímto zvu na jeviště Pavla a přeji vám příjemný zážitek.